teďka pojedu, až to zhasne. No, řekni, že je Martinu pustí. Já tam snad budu vidět, no, uvidíme, co bude dělat to světlo, no. Asi už si dej dlouhý. No, si mám počkat, projde. Jo. Tak, byl 15. Aha, 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem! Vidíme něco? Já vidím docela dobře. Jedem furt dobrý, jedem ještě brzdí pomalu, opatrně. Dvojka, ano, vidíš, plnej, dej, plyn. Bezva, brzdí, vidíš, dobrý, plyn. Teď bude kosa. Ještě, neboj se, teď je kosa. Teď můžeš jet levou, tak. A teď brzdí. Tak, vyklidni, tady je ten, bude to klouzat. Dobrý, plyn. Teď je dlouhá pravá. Brzdí a plyn. Bezvadný, dobrý. Jedeme klidnějc, ale jedem. Dobrý, plyn. Dej plyn, neboj se, je to suchý, neboj se. Brzdí doprava. Tak, dvojka, brzdy a plyn, bez vás, skvělý. Ráda a jedem, držíme, levá, brzdy, dvojka, plyn, dobrý. Zprava, tady pozor, tady bude blbě vidět, levá, tak, výborně. Tak, brzdy, toč, a plyn, dej plyn, neboj se, je to suchý. Je to super. Tak, brzda, plyn, dobrý, skvělý, plyn, neboj se, drž, je to suchý. Brzdi, super, a plyn, ty vole, paráda, plyn, drž, neboj se, je to suchý, skvělý, ty vole, to byla paráda, a jeď furt ještě, jsme tam, to bylo super, kamaráde, A jsme teď paráda, trošku. ty vole, to bylo ale fakt pěkný, to bylo hezký. Tam si byl dlouhý, ale fakt paráda, tyhle. Dlouhý na brzdy, ale super, tyhle. To fakt pěkný. Teď jsme se trošku spotili. Ne, dobrý. Jak chytli brňavky do rukou, se tam teď točil. Tyhle. Ale neubral si, super, normálně, držel jsi to, tyhle, to byla paráda. Nesmíš na brzdy, to je špatně. No, nesmíš na brzdy, skvělý. Dost dobrý, kamaráde. Tak kolik to máme? Jsem sám zvědavý. Máš to obráceně. 1,41, 42 skoro. 42 jsem chtěl. No, super. Dobrý. Antoine měl kolik? 1,34. To víš, to je jasný. Nemagor. No, ale jsme trošku za ním oproti těm 5 vteřinám, jak jsme jeli vždycky Vidíme, teď přes nás bude den. zajímat ten. Teď nás bude zajímat to RSO, no. Tyva, tak tohle bylo super, tyva. Tady to mě sralo, tady jsem neviděl, pak už jsem ty kužely viděl, jeden od druhýho už jsem je normálně. No jaký vůl nám zastavil tadyhle s tím? Majda ne? Ne, Majda tady stála. Úroveň baterie je 25%. Ale baterie je 25%. Aha, já bych to mohl vypnout.